Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Okno do kořán. Jak již název napovídá, autora k napsání tohoto článku inspirovala událost, která se stala pod jeho okny. Zajímalo by vás, co se to tam venku stalo a co na to autor splodil? Tak neváhejte a přečtěte si více v našem článku. Odkaz na článek najdete pod tímto videem. Hezký den.